Ta, tolik kamenů sebe tahat, to je až nechutný. Tak, 1.30, to je dobrý. Šiška jedle, dřevo dáme tu. A posekáme si tu borovici. Borovičko, pane, dám si jednu, prosím. A máme dokonce i šišku borovice, takže si to potom můžeme zasadit i u nás a nemusíme tady aspoň chodit potom. Tak, necháme tu staminu trošku dobít. Tak, a teďka můžeme vlastně dělat hráby. Aha, tak proto ono to nešlo. My potřebujeme borovici na to. Na ten luk a tady toto. Ty, co mi tu hazíš dozad, ty parchante. Vás tady nasekám jak to dřevo. Dobře, tak na. To je tolik receptů. A to už jsou právě ty žebra do toho. To už jsou právě ty žebra... na tu loď, co potřebujem. Kurva, vy jste otravní, to není možné. To je obyčejné dřevo, že? Tak, to nechce tahat. To by byla borovice. Jsem si tady toto mohl udělat mimo kameru, že? A to by nebyla taková sranda. Tak, my tady zase hitujeme akorát dvě naraz. Ale ne. Co, budete mě obklíčit? Hoši, hoši, vy nevíte jak na to. Vy nevíte jak udělat přepad. A ne ten potapický. Ale já se tak schválně dívám i tady k té vodě a normálně tady za boha nemůžu najít nikde cín, že by tady ležel. Aha. Ale po mně někdo něco hodil, ne? Aj. A se mi to zdálo? Asi se mi to zdálo. Čekaj, když jsem tady, tak já se aspoň vybluju zase do truhly. Tady na chvilku asi skrýsne, no? To tak vypadá aspoň. Tak, pomalu se přiblížíme aspoň. Ale tak kolik ran do toho mám ještě dát? Jo, počkej, já zase hituju dva naraz. Ono ještě, jak já jsem to hrál někdy před tím rokem nebo tak, tak úplně nejlepší zbraní, co jsem tady měl v ruce, tak byla ta kostěná palice. Ty brďo, s tím se ty dungeony chodili úplně jedna radost, tak já jsem to právě hrál. Poprvé jsem to ještě nevěděl, jako jak tady vůbec funguje ten damage a tak. Tak já jsem prostě chodil s oštěpem proti kostlivcům. A ono jako moc to bodné nemá na ně vliv, že jako když to jsou jenom kostry. Takže já jsem pokaždé dostal na hubu jak malej. A potom právě mi... Nevím, jestli mi to bylo doporučeno, nebo jsem to nějak objevil. Že... Ať vyzkouším tu palici prostě. Nebo jsem ji vyzkoušel, nevím, jak to už bylo. A prostě jsem šlehl do té země, oni dostali damage, ani když jsem netrefil přímo je a jenom... Uhu. Ty, já jsem si připadl jak Thor. To bylo myslím dokonce i na tom videu, jak jsem točil chvilku tu sérii. Ty jo.
A dál než v té sérii jsem se nikdy nedostal, jak jsem to hrál jako takhle. Mě to buď přestalo do té doby bavit ta hra. A nebo jsem, no... Prostě mě to přestalo bavit, tam není žádná jiná varianta jako takhle. Mám problém s těma hrama, už žádné nevydržím nikdy dlouho. Ale k Valheimu a ještě k některým podobným hrám to se vždycky rád vracím, no. Tak, dáme si nějakou tu sváču. Jako už máme docela dost té mědi, musím uznat. Ale ještě to není dost. Jenom se dá, že toho kamenu tady furt získáváme tolik. Ale Hugina jsem tady neměl ani jedno, já mám možná asi vypnuté ty typy. Jako ne, že by mi chyběl, no to jako tady, ale... Malo to takové fajné zpestření. No ale fakt to bylo otravné, jak kam jsem přišel, já jsem třeba skipnul prostě nějakou jeho radu. A on prostě přiletěl znovu, já jsem se posunul někam a on zase tam přiletěl. A furt takhle prostě mě sledoval Parchant. Tak. Jak to vypadá? Kámen dáme dopryč. To si uložíme do vozíku. Máme ty vole 64 toho. Tak. Jsem si tady spravil takové malé stanoviště. A dokonce, víš, pominu těch pár trpaslíků, co to přišlo, tak tady máme i docela klid. Já akorát naberu trošku toho cínu. Tady jsou dokonce ještě... Ne, počkej, to je kámen, tu je cín. A aspoň si trošičku kopnu do té země, ať to mám poznačené, že tady vlastně je tam někde. Já to tu potom nahledám s tím, že jsem tam tu povrchovou vytěžil. No, to je. Budem úplně kováři, jak hrám. Já mám takový pocit, že to není cín, ale kámen. Jako bych to neříkal. Ale tady se, no nevím, možná to zkusím potěžit, jestli mě to nedá do toho svým režimu. Ty vole, 8. No, vypadá to, že já to asi nevytěžím. Nebo že by jo? Já sklouznu, ne? Dobrý, čouhá mi sice hlava jenom když se napřáhnu, ale... Ale dobrý. Co je? Nejsem přetížený. Já se tak dolů díval právě. To zarazilo. Tak, houbičky. A nám je večer veselo. A už jsme u toho. Už jsem málem zapomněl, kde to bylo. A tady ten mědi na povrchu je ještě docela dost. Možná stihneme ještě, než zapadne slunko, se vrátit domů. Kolik je? Necelá čtvrtá. No. Vždycky baví, jak oni běží úplně jak pojašení, ty vole. Vždycky machaj těma rukama. Já jsem přetížený, že? Jo. Tak. Toto neberu a už se začíná pomaličku stmívat. Takže já dotěžím tady toto. Vezmu nějakou tu borovičku domů. Ty vole.
Já to budu pec tak 2 dny a 2 noci. Kde jsou další borovice? To by měla být borovice. Už si zase suchý, takže by se mi měla rychleji regenerovat stamina. Ale tady tohohle dřeva budeme potřebovat hromadu. Na sakra. Společnost. Zručeným omezeným. Počkej, chceš mi říct, že já jsem jim to hitl ve vzduchu, nebo? Ach jo, tak pojďte. No, no, teď už to přestává být sranda, protože se stmívá. Takže se pomalu sebereme a půjdeme pryč. Ještě potěžíme jeden strom, ještě dáme a vmizíme. Brush na level 3 efekt. Ne! Ty vole, Indiana Jones parodie. Tak, já se jenom opravím toto. Ale i ty itemy jsou nějaké jako rychle opotřebené. Já nevím, jestli to je těma levlama nebo čím to je, ale fakt mi to přijde nějaké... Nějaké jiné oproti tomu, jak jsem to hrál včera. Na tom ztraceném saveu. Co ty se mi tady plížíš za zádama? Kurňa, aha, mě zase kámen, já jsem si říkal, proč nemůžu jít dál. No. Stejně, sekirku už máme skoro šlus. Takže tady si hodíme akorát dřevo. Tyjo, to je fakt jako věc nesmírného významu, ten vozík. A jdeme domů. Ale je vidět, že je docela jako nabouchaný věcma. Že fakt s ním jako jdeme hodně pomalu. Tyjo, 6. hodina a tady to je úplně... Úplně čus ende nazdar, tyjo. A já jsem si nechal torčku doma, jako naštěstí, jako je vidět, ale... Prostě během pár minut se to tady úplně změnilo. On prostě hrabe na místě, tepe. Na posrání. Akorát škoda, že ono to má takový strašný problém prostě s tím terénem, no. Že fakt stačí jako maličký kamínek a ono to je prostě úplně v koncích. Já teďka třeba. Jsem se o něco zašprajcnul. A chůzi to nezvládne vůbec. To je dobré. Nazdar. Nazdar bezer. Tak, naházíme tam. Já jsem si měl tu huť jako těch hutí udělat více, no. Potřebujeme hlavně teďka v prvé řadě uhlí. Které nemáme. Tak. Vyrobíme. Nepřepálíme, vyrobíme. Ono jedinou výhodou, proč mít jako tu přepalovnu na to uhlí, je akorát to, že prostě to nemusíš takhle u toho stát a klikat, že ono se to dělá samo, no. Ale na to bychom museli mít i strudingové jádra. Což nemáme. Jenom kolik ono se toho tam vleze, jestli 20? Jako hlavně tam teďka budeme spát tu měď, protože cín docela máme. Ale...
problém, no jako fakt mi to docela jako vadí, že nemáme ten, nemáme tu pec. Přitom fakt jako kdyby tam byly ještě dva zdroje toho jádra, tak to máme jako komplet. Tak, to je plné z téhle strany, jo, takže se jdeme vyspat, ono to aspoň hnedka ráno bude přepálené. Příchod rána uvítaj s úlevou, jo. Ano, potom já bych asi tady tu místnost zvětšil, ať tady můžeme dát lavice a tady ty hovadiny, ať máme větší ten komfort. Jo. Yeah. Šup, teďka ještě... Ne! Já nechci měděný nůž, já chci dělat uhlí. Ježiš, že jsem odskočil od toho. Jak kamzík. Teďka vlastně budeme moct vyrobit... 30 bronzu? Ne, hobby, to byl blbost. 15. 15 bronzu teďka budeme moct vyrobit. Kurně, já jsem to odklikl. Jako, ale když se to vezme kolem a kolem, tak je to možná rychlejší, než kdyby se to fakt dělalo v té peci. Tak, teďka vezmeme cín. No, nám to vyjde úplně krásně teďka. Čum, uděláme toho 15. Paráda. A co mě teďka zajímá asi nejvíc, tady toto... Jo, ono to dává i poškození bleskem, takže vyrobíme tohle. A to chce jemné dřevo, ten paroch a tady ty srandy. Aha, už jsem přetížený. Tečka, to patří teda sem. Kde já jsem to všechno naházel? Neříkej mi, že jsem to odnesl. Ne, tady to mám, dobrý. Tak, šup. Kaž to. Ty vole, to je luk. Kde je hnedka nějaký adept, do kterého to můžu poslat? Vždycky jich tady bývá hodně. Hm, tak nic. No. A jo, já jsem se chtěl kouknout na ty hrábě. Čekaj, bronzový krompaž, na to potřebujeme 10. Dobrý, na hrábě potřebujeme 5. Já mám 3. 3 bronzy. Hečky, dřevo budu dávat asi tady. Dřevo budeme dávat tu. Paroch dáme sem. Toto dáme taky sem. Nebo kámen, a tak to tady necháme u toho. To necháme pohromadě všecko. Tak, tohle můžeme uvolnit. Hečkej, já mám 9. Ono to nevyjde, ale ono to nevyjde počtem, to na prd. I když, hele, uděláme to takhle, uděláme si prostě jednoduše ty hrábě. Tak, já no tady toto pozbírám a už si to rovnou hodím do truhly. Ne, já mám prostě tady v těchhle z těch hrách fakt jako rád pořádek, tyjo. Asi nějaká moje nemoc. A tu pryskyřici, sice teďka máme hodně, ale fakt jak začneme stavět tu loď, to bude pryč v cukuletu. Tak, super.
Jo, teďka vlastně skrz ten jeden mod tady toho teďka naskáče úplně hodně, že můžeme dělat ty křoví a tak. Takže to půjde hodně rychle potom všechno to ohledně toho farmaření. Půjde hodně rychle. Co my si vezmeme? My si vezmeme toto k sobě a toto. Toto. Ještě bych možná udělal jednu věc a to je... Čekaj, toto nepotřebujeme už. Vezmeme motiku. Zarovnáme ten terén tady v okolí. Asi já jsem tady toto nechám na to vyznačení, jenom takhle jakože co je ta farma. Když tady toto asi nepotřebujeme mít takhle. Kaž to. Kde je... Jo, tady to je. To dáme takhle. Ať je to komplet, já to jenom takhle nahrubo nějak hodím. Dřevo. Tak nic, tak to necháme už takhle. A hned si ukážeme krásy módu. Jenom co mi teda stamina doběhne. Tak. A teďka. Jelikož my potřebujeme mrkev. Ne, počkat. A teď já mám semínka mrkví. Jo takhle, já nemám obdělanou půdu, jo. Co si teďka říkal, co to je za zásek. Ach, to stamina mě jednou bude stát život, tyjo. A teď to půjde. Ono samozřejmě to tu staminu vezme všecko. Ono vlastně čím víc té staminy máme, tím více jich najednou můžeme zasadit. Jo, ono to dokonce i nabíhá takhle. Že vlastně teďka jak máme těch 23. Aha, tak mi už došly ty. Mi už došly semínka. Tak, to je jedno pole. Teďka druhé pole. A, znovu tolik hub, dobrý. Semínka břízy. Ty brďo. A nekolik jich mám, mě asi bude stačit. Kolik jich mám? Aha, ještě jedno, dobrý. No, jsem se zhrozil trošku. Tak, a to je vlastně všechno, co jsme mohli teďka, postavit. Akorát toto je ještě křivé jak dálnice. Tak. Jak chybí materiál, když se ti tady hnedka před čumákem válí další. Dáme to takhle a na to tak. Chybí pracoviště. Tak takhle uděláme. To uděláme takhle, toto se opraví všecko. No, paráda. Pozbíráme hnedka borůvky. To je krása. To je farmaření, jak má být. Teďka to potom bude chtít ještě postavit nějakou
místnost, nebo nějaké celkové místo, jako kde se bude vařit, což by teoreticky mohlo být jako tady, ale uvidíme, jestli se mi to bude chtít tady dělat. Já na teda ještě skopnu tady ten povrch, protože ono to je takové, nevím, nelíbí se mi to moc v téhle úrovni. No to zkusím ještě. Tak to jsem nechtěl. Nějak takhle zarovnat asi, jo. Ono právě jako něco zarovnat jde, něco ne, no. To je na prd. Já to musím kolikrát jako takhle skopnout, ať to, ať si to potom dorovnám v té úrovni. No, vypadá to mnohem líp. Tak, to bychom měli teda. Teďka potřebujeme zase dřevo na výrobu uhlí. Nebo ještě to můžeme dělat tím druhým způsobem, a to je prostě palit maso, no. Ale to moc dělat nechci. Beru zpátky, jdeme to spalit, to maso. To je fakt na dlouho. Vezmeme kančí. Stejně se určitě najdou další zvířata, které tady pobijeme. Takže jako nebude o to nouze, akorát mi se to moc nechce dělat, to zabíjení těch zvířat. Nejsem toho úplně velkým příznivcem. Tak. Já si jenom rychle odpovím na zprávu. Tak, znamená potřeba odpovědět kolegovi. Jsem si dneska vzal dovolenou. Což je zbytek týdne bude perný. Tak. Tady asi naházím pomalu aj nějaký ten cín, kolik tady je toho volného místa. Hele, akorát to vyjde. Nějaký ten cín tady hodíme. No. Šup, šup. Ačka, tady hodíme akorát ty dvě. Úplně zbytečně uděláme je. Tři bronzy. Tak. Já si tady uvolňu vlastně krásně místo, toto dáme sem. A hele, když už jsme u toho, tak uděláme ten dům. Sice to nebude úplně žádná krasavice ten barák, ale Na nějaké to základní pobývání to bude určitě stačit. Tak. Tak.
Toto dáme dopryč. Ono naštěstí aspoň ty podlahy jako takhle nemusíme stavět s tím, že ono už to tu bylo. Mně ještě napadlo to posunout trošičku tady takhle. Teďka. Že bysme to dali prostě tady. Čím trošičku to tady zoráme.